Ahoj, vidím Sněžnice, jsi náš člověk. Mně říkají Hav, ahoj. Ahoj, já jsem Žižka. Nazdar. Počkej, čau. Čau. Ne, Hav. Čau. Jak? Hav. Hav. Poví pohádku o Budulínkovi. Něco mi sežralo med. To je kamera. To je kamera, no. No zamávej. Ne, jí máš zaplouštět. Jo? No. Zamávej. Je kamera. Potah, Karel Frištěnský. Ne, Varel. Co, není to na Sněžnice už? Takovej pořádnej krk, to je lepší jak dva doktoři. Tři vteřiny. U toho chtěl nesmít víc třeba. A já chci tady po vás! Je tam. A ještě jedna. To jak dlouho jsou? Po půl hodině. No tak. Druhá. Ještě jedna, no. Tak dělejte jej to. Tak. Poslední. Ještě to se letí. A pojď, dobrý. Páde ze mě. Čau. To je normálně 2 metry nahoře a teď je zároveň se sněhem. Dobro došli. A jste šli pomalu? Tak si jde volit Monika. Tak na ty naše záhraby teda, no. Tak se příští rodil se jdeme pěkně zahrabat. Ale takhle to skončit nemuselo. Dobrý den, já jsem ten, co na něm skapal jelen. Zabil jsem ho pohledem, vzal ho peklem a pak ven. Jsem ten, co tu nyní vládne. Neslyším námitky žádné.